Čus, vítáme vás u dalšího Rozkecána, výjimečně ve středu, ale podstatný je, že tady jsme. Zdraví vás Práža a se mnou je tady klasicky Vilkis. Nazdar. A jenom ve zkratce, proč jsme neudělali o víkendu, protože jsme to nestihli. To je sice šok, ale je to tak. A další Rozkecáno už nové bude v neděli, takže nepřijdete o to Rozkecáno tuhle neděli, klasicky už bude a zase to budeme dávat dál v neděli. Co se týče dnešních tém, tak pojedeme tam Dembele se Suárezem, zranění v Barceloně, Ben Chilwell, Ashley Cole, Balotelli, Dortmund, Pogba, Slavia, Ribéry, Ronaldo, VAR, Arsenal a přidáme k tomu i nějaké otázky trošku mimo. Takže asi můžeme začít hned tím prvním tématem, což je, jo, a ještě jenom jedna zpráva. Nechci říkat, že to tak bude, ale možná jo. Brzo, nebo pro vás, co vás zajímá fotbalový manažer, tak brzo bychom mohli dát zase stejma z fotbalového manažera, protože už jsem relativně přestěhovaný a nejdřív to vyzkouším na osobáku, jestli to všechno pojede a pokud to pojede, tak dám normálně stream z fotbalového manažera, ale už do skeců, pojď na první téma. Jsem ještě házel storku na Instagram, že to všimne. Musím ještě mal dát sekundu, no ale pojďme na to. Sociální sítě, bráško. V Barceloně se zranil Dembele a Suárez, ktorí sa vlastne zranili v prvom zápase proti Bilbao, ktorý Barca prehrala 0-1. V tomto zápase nenastúpil ani Messi. A to bol veľký prúser. Hej, a nastoupil tam ten, no, už ten týpek, jak mu bylo, jak mu je 16 něco, ten mladý, jak udělal ten rekord, že byl druhý nejmladší. Ale on nastoupil až v zápase s Betisom. Já i to bylo ještě před tím zápasem. Každopádně Dembele i Suárez jsou nějak na deal, není to úplně krátkodobý zranění, pokud se nepletu. Myslím, že Messi, to baja. Což není úplně ideální, vzhledem tomu, že je zraněný i Messi. A otázka, no ale tak Grizi dával dva góly teďka, že jo? No, Grizi dával dva, Alba dával. Takže je to otázka, každopádně co se týče Barcelony, tak hodně nepříjemný zranění, zvlášť Suárez prostě v lize ty góly dává, minulý rok 21 gólů, 33 zápasů, 21 gólů, to si myslím, že dost slušný. No, že to je v Lize mistrů však. No jasný, tak v Lize mistrů jo, on dal za poslední dva roky v Lize mistrů jeden gól, že jo? No právě. To už má od ideálu hodně daleko, ale v lize mu to střílí, prostě mu to tam padá a díky tomu i Barcelona vyhrává ty tituly, že jo, prostě tam ty góly padají. Zatímco Dembele, ten taky neměl, ale úplně, když se na to dívám, tak on taky neměl úplně špatný čísla. No úplně, jako no, není to nic extra, ale 8 gólů a 5 asistencí na to, že často chodil z lavičky, tak to není úplně málo, ale co bych zmínil, tak je to už jeho 6. zranění, jenom za to působení v Barceloně, což jsou vlastně dva roky. No, já jsem točil vlastně Vilkoviny a tam mi lubil Luky šablónu, že koľko vynechal tých zápasov a bolo ich celkom dosť. Myslím, že skoro tretinu vynechal už, alebo koľko za dva roky. Nepamätám si presné číslo, ale proste stále každé zranenie minimálne 4 zápasy v lige, čo je vlastne mesiac. Tak ono väčšinou to býva, on má väčšinou nejaký sval a tyhle veci, což práve často může být, co se týče regenerace, rozcvička a tak dále. Jsou to prostě taky zranění, kterým se dá zabránit. A určitě to není z toho, že by hrál nějak extra, byl unavený, protože on nehraje úplně základ. Takže se nedá říct, že by to bylo z toho, že by nastupoval až moc často. No právě. Veď má 20 zápasů v základě. No přesně tak. 9 kráčil ještě z lavičky a já si ale myslím, že pro Barsu, ne že je to nějaká výhoda, samozřejmě nikdy není výhoda, když se ti zraní 3 hráči, ale možná tohle zranění, další Dembeleho, donutí Barcelonu trošku pušnout třeba Neymara. Jo, víme, co se stalo prostě v United, kdy se zranil Bay a přišel Maguire. Otázka, jestli vůbec by Maguire přišel, kdyby se Bay nezranil, jo. Nechci tady nad tím spekulovat, ale kdo ví, občas víme, že je to tak, že prostě nějaký hráč se vám zraní a ono to týmu dlouhodobě pomůže, pokud je ještě otevřený přestupový okno. Jo, takže uvidíme, co se stane, nikdo to neví, ale každopádně o Dembele se často rozprávalo jako o hráčovi, který má být součástí transferu za Neymara, víš jak. Zaskočí, to bude chcieť PSG koupit takého hráče, který je zazraněný,
začala nová sezóna a už se zase zranil, víš, že to je dost pruser. Tak to, s tím souhlasím, to je zase druhý úhel pohledu, no. Že to není jako úplně ideální, prostě je znova zraněný. To je taká věc, že když si řekneš, víš co, v minulý sezóně byl často zraněný, tak si může říct, měl špatnou sezónu, blablabla. Jenomže problém je, že on se zranil i letos znova a to může tu Paříž odradit. Takže na jednu stranu může to Barcelonu nakopnout k tomu, že někoho koupí, ale dost možná budou muset přitlačit větším cashem, protože třeba Dembeleho nikdo chtít nebude. A nebo když tak za menší peníze. Za menší prachy určitě. No. Protože on talent má bez sporu. Je to mladý kluk, šikovný, talentovaný. Jenom je otázka, jak to má srovnaný v hlavě, o čem zatím přesvědčený nejsem. A myslím si, že ani v Barceloně o tom přesvědčený nejsou. Teďka je otázka, jak on si to srovná. No a keď si vezme, jaký... že to je druhý najdražší nákup Barcy v historii. Uh-huh. A tak sa trápi. Prvý je Coutinho, ktorý už tam ani nie je. No jasne. Čiže no. To sa úplne nepovedlo, ale som si istý, že nebo na 99% Neymar by je prekonal. Tak to určite. Jo. Takže ten si myslím u nej ani není šance, že by sa neprosadil. Ale Neymar keď si vezmeš, tak to sú vlastne ako keby náhrady za Neymara v podstate. No jasne. A ktoré do zále nevyšli. No to totálne sa neprosadil. Nikto z nich, že? Zatiaľ. No, jasně, zatím. No. U Coutinho si myslím, že tam je konec. Co se týče Dembeleho, tak v něho mám tu důvěru, protože já věřím, že už když přestupoval do té Barcelony, tak na něj šla velká kritika. Já jsem se ho relativně zastával. Zatím je to pro mě určitě zklamání, to, co předvádí v Barceloně. Ale Coutinho, ten potenciál pořád má. No, Coutinho může, může zachránit nový manažer, podle mě. A kdy přišel nějaký. Tak toho môže zachrániť Coutinho v Bayerne, lebo ja stále, akože, no v Bayerne, v Barse, lebo ja stále vravím, že pre mňa Bayern toho Coutinho nekúpi. Ak je tam reálne vykúpka 120 mega, neverím tomu. Uh-huh. To by museli byť, akože riadne šialený by musel hrať, aby ho kúpili. Uh-huh. Musel by tam byť fakt najlepší. Ne? Určite by musel byť fakt najlepší, aby ho kúpili a neviem. Skvelá posila pre Bayern, ale myslím si, že to bude iba o jednom roku. Uvidíme, uvidíme. A třeba nepůjde za menší výkupku. Kdo ví? Alebo. To, že tam je výkupka 120, neznamená, že musí za toliko, 120. Přesně tak. Oni třeba Barca schválně dala tu výkupku takhle velkou kvůli tomu, kdyby měl nějakou úplně boží sezónu. S tím, že ale úplně v pohodě se můžou po sezóně dohodnout, že půjde za 60. A čo teoreticky v Německu by tu sezónu aj dobrou mohl mať, keď si to tak vezmeš? Já si myslím, že jo, a Bayern potřebuje takýho hráče. Mají silný tým, ale takhle jeden kreativní hráč určitě tam nebude navíc. Zatímco v Barceloně už tam měli Messiho jako hlavního tvůrce. Tady je Thiago, ale ten hraje v nižší pozici tak. A jinak tam nemá žádného kreativního hráče, dejme tomu v té ofenzivní čtveřici. No nemáš, no jasně, že nemáš. Gorecka, Miller nejsou kreativní hráči, nikdy nebudou. No jasně. A pak tam máš křídla, ale to taky není žádný přirozený tvůrce na tom křídle. Tak, tak. Takže já si myslím, že by tam mohl uspět. A dokážu si ho v Bayernu představit i z křídla, nejenom na podhrotu. Dokážu si ho představit klidně i z křídla, jak to hrá v Liverpoolu. Ale preferoval bych ho určitě uprostřed. Určitě, jo. Však vlastně, vlastně dneska vyšlo video o Bayerně. Respektive vy to počuváky, takže včera. Aha, aha. Ty si to ne... Na to jsem zvědavý. Já jsem to ještě neviděl, když to nahráváme to teďka, to vyšlo hodinu zpátky, to vyšlo. No, no. Takže já jsem teďka dorazil domů, ale večer se na to právě chci podívat. A jsem mega zvědavý, no, co jsi tam dával. A uvidíme, vy klidně můžete taky hodit něco do komentářů, jak to vidíte vy s Coutinhem. Ale jsem zvědavý na ten pohled, jak by to mohl hrát, protože přece jenom máš Bayern nasledovaný víc jak já. Mm. Takže tak, a můžeme asi na druhý téma, aby jsme stej sekli hned na 10 minut. No, to je dobré, já mám až tak veľa tém. Gabika připravila iba 11. Ideál. A Ben Chilwell říká, že Leicester má vše proto, aby se mohl v této sezóně Premier League probovat do top 6. Ten citát, prečítaj asi to ty celé, nechcem sa trápiť češtinou. Ok, není to něco, o čem jsme hodně mluvili, ale u všech v hlavě je to jako dosažitelný cíl. Je to něco, po čem každý v klubu touží. Potom to pokračuje, když se podíváte na tuto sezónu, zdá se, že bude ještě náročnější. Koupili jsme nové hráče a některé pozice mají hned několik možností, což ukazuje kvalitu, kterou máme. Částečně s tím souhlasím, ale myslím si, že jsou slabší než o minulý rok. Leicester. Myslíš? Odešel Maguire. Dobré. A nekoupili novýho stopera. A Maguire fakt tam byl hrozně důležitý, zvlášť pro tu jejich hru, kdy se snaží hrát nebo tvořit už z obrany. On tam byl extrémně důležitý. On tam vyvážel ty míče.
A to pomáhalo Medisnovi, Tillemansovi a těmhle hráčům nebo těm středním záložníkům to hrozně usnadňovalo celkovou práci. Jo? Na, to, že třeba na druhou stranu, když si pozrieš, jaké mají výsledky, tak... A koho vůbec koupili kromě Pereze? Tillemansa? No tak Tillemans tam byl, nepočítám jako nákup. Aha, tam už Tillemans hrál. Přišel. Jako, samozřejmě, je to skvělý, že ho koupili. Naprosto ty vole, robil jsem o tom video a jsem zabudol, ale myslím, že to byli traja hráči. No. Idem si pozrieť. Idem si to pozrieť, ale myslím, že to byli traja hráči. Uh-huh. Ale víš co, za mě třeba Ayoze Pérez není žádný posílení. Nemyslím si, že by byl, hlavně kam ho dáš, jo. To je tak maximálně jako výměna za Vardyho, že by mohl hrát v útoku, když aby Vardy nehrál každý zápas, ale jinak to není poslal do základu, protože on hrál v Newcastle druhého útočníka, to je post, který v Leicesteru neexistuje. Tam je Madison Tillemans a za nima je Wilfried Ndidi. No tu je vlastně, že jako vyzeral cca ten tým, prvé zápasy, tak bol tam Madison hral z krídla, to sme si asi všimli. A Pérez hral tiež z krídla, pravého. Za mě to ale není ideální pozice pro něj. Za mě to druhý útočník, 4-4-1-1. No jasně, to druhý útočník, ale tenhle post neexistuje v Leicesteru. No neexistuje, lebo hrajú 4-3-3. No, 4-3-3 nebo 4-1-4-1. To je jedno, jak to berie, 4-3-3 prostě. Mm-hmm. Ale jako výsledky, tak první zápas hráli doma 0-0 s Wolves, pak remizovali na Chelsea, což není špatný. Tak víš, Wolves je jejich priamý konkurent, keď si vezmeš, to je fajn výsledok. To jo, ale Wolves nemá moc dobrý výsledky letos. Nemá, ale ako keď si vezmeš minulú sezónu, tak to je akože fajn výsledok. Chelsea 1-1 tiež je v podstate ich priamy konkurent o tú top 6. Čiže okay. Bude teraz dosť záležiť o tom, ako si budú viesť ďalej. Vlastne my tu nemáme ani ten tretí zápas napísaný, ako hrali. Oni ho vlastne vyhrali. Leicester porazil, teraz nespomínam si koho, ale vyhrali určite. Lebo mal som to na tikete a viem, že aj bratovi tak vychádzal tiket. Jo, 2-1 Sheffield. No a porazili, čiže vlastne majú 5 bodov za 3 zápasy, to nemá ani United. No, tak je nechválime. No a kúpili ešte vlastne Prajta, stredného záložníka zo Sampdorie a Jamesa Justina, pravého obrancu z Lutonu, z Championship. Uh-huh. Ale taký náhradník, proste Ricardo Pereira je nenahraditeľný. Je to možné, ale ten Dennis Pride bol akože hral dosť tej Sampdorii, bol tam skoro až kľúčovým hráčom, čiže to môže byť celkom okay, fajn posiela. Mohol hrať, chce, ale pokud to máš Madison s Tillemansem, kam ho budeš dávať? Madison z krídla. Víš? Ale Madison z krídla není dlouhodobý řešení. To je krátkodobý řešení. Není Madison z krídla, není dlouhodobý řešení ani náhodou. Tam na křídle ti má hrát DeMarie Gray a Harvey Barnes za mě. To jsou dvě křídla. Teraz pozerám, že kde vlastně hrál ten Pride. Stred zálohy alebo defenzívny záložník? No, na defenzívny to ne, pretože tam je Ndidi. Neumím si predstaviť, že on by nehral základ. To je pro mňa úplne unreal. Proti Sheffieldu, ale proti Sheffieldu už hral Pride v základe. Proti Chelsea striedal a proti Sheffieldu hral v základe. Ja tu zostavu ani nepoznám popravde, lebo som to nesledoval, som bol v práci. A idem si pozrieť... Tam máš práve toho Madisona s Perezem na křídle proti Sheffieldu. Hej, presne. Madison hral zľava, Perez hral zprava, Tillemans, Pride a Chodouri. Alebo čo to hovorí, alebo ako sa to číta. Jo. S tým, že ten Didi je asi zranený. No ale nie aj na lavičke, no. Tak ako kúkam, že hrál i Fuch z vlevo. Jo. Takže to bola dosť improvizovaná sestava, ale... Ale majú aspoň, keď si vezmeš, majú aspoň možnosti. Ten stred poľa majú celkom fajn. Jo, určite. To je pozitívny. Ale ja osobne na top 6 nevidím. Myslím si, že majú dobrý tým. Ale pokud to srovnáme i s United, tak nemyslím si, že dokážou podávat vyrovnanější výkony. Co se týče Arsenalu, tak prostě ta ofenzivní síla je neskutečná a nemyslím si, že i když ta obrana je špatná, velmi tak špatná. Si nemyslím, že ta nebo takhle, kdyby v tom týmu nebyl aspoň Ceballos, tak o tom nějakým způsobem uvažuji, že by se mohli třeba před Arsenal dostat. Ale Ceballos si myslím, že dodal obrovský klid do středu zálohy. A jako hrál vlastně Ceballos proti Liverpoolu? Nehrál vůbec dobře, ale za to bych ho jako vůbec nekritizoval, protože ten zápas třetím byl úplný bůh. A je to jeho začátek v Lize mistrů, v Premier League. A určitě bych ho nekritizoval za zápas s Liverpoolem. Odehrál tam sice špatný zápas, nebyl vidět, ztrácel míče a celkově fakt jako nehrál dobře, věřil si až moc.
a jednou tam totálně namazal Manému úplně jako nesmyslně, kdy měl v rohu, měl to prostě nějakým způsobem už dávno odkopnout, on se tam s tím motal a pak to odkopl prostě středem, prostě přes vápno odkopával míč. Samozřejmě to trefil špatně a trefil přímo Manného, jo. Gól to teda nebyl, ale jako úplně nesmyslný odkop. Ale já se Bajosovi hodně věřím a myslím si, že on mi dodal takovou víru v Arsenal, že Arsenal bude 100% v top 6. Já jsem o tom dost přesvědčený. Ale myslíš si, že by Leicester nemohl jít z Chelsea? Podle mě z Chelsea je celkom cesta fajn. Tam by to mohlo jít. Teoreticky přes Chelsea nebo United je to možný, ale nevěřím tomu. Keď si vezmeš, Chelsea hraje Ligu majstrů ještě, Leicester Ligu majstrů nehraje. Jako jo, na jednu stranu, ale na druhou stranu mně se hodně líbí, jak Chelsea hraje. Jo, a třeba když vidím toho Mounta, tak to je... Ok, ale výsledky až také nemají. Ty kokso, s Norvičom vonku 2-3. Ale herně byli ve všech zápasech lepší. No, oni prohráli 4-0 z United a byli suverénně lepší. Nebyli suverénně lepší, ale byli lepší. Prostě měli ten zápas vyhrát. A je to jenom o tom, že oni potřebují, aby se rozestřílil Abraham. Ale na druhou stranu, Arsenal hrál těž pod Wengerom 6 rokov krásný fotbal. A co z toho bylo, víš? No dobře, ale nikdy je nepředehnal Leicester. Vždycky byli, dobře, neříkám, že Chelsea vyhraje titul, ale to 100% nevyhraje, ale nevěřím tomu, že by vypadli z top 6 po tom, co jsem viděl první zápasy v té sezóně. Jasně, může přijít zranění, může přijít cokoliv, může se to stát, ale já osobně tomu nevěřím. Mě by hodně překvapilo, pokud by se top 6 rozpadla. Já jsem říkal, že ještě před příchodem Pepeho a před tím, než jsem viděl hrát Ceballose, tak jsem si říkal, že ten Arsenal je na tom hodně, hodně špatně. Ale přišel Pepe, totálně rozdílový hráč. Viděl jsem ho pár minut, viděl jsem ho v zápase s Liverpoolem. Ten týpek je jinde. Ten týpek je fakt jinde. Jako způsob, jakým on dokáže přejít hráče, no, to v Premier League měl naposledy Hazard. To fakt jako nikdo jiný nemá. To OK, Salah je schopný, třeba je dobrý jeden na jednoho, ale oproti, to fakt nikdo není jeden na jednoho v Premier League tak dobrý, jako momentálně Pepe. Nechápu, jak on klame prostě ramenama. To je fakt skvělej. Jenom potřebuje dát první 2-3 góly a on se rozjede brutálně. S tím, že tam je Auba Lacazette, to máš jistý góly. Střed zálohy, máš tam Torreiru, ten je prostě skvělý defenzivně, plus Ceballos, který to tvoří. Mně se třeba Arsenal zatím hodně, hodně líbí, jenom ta obrana prostě. No tak obrana je shit, totálka. Obrana právě je špatná, tam snad jediný jako Sokratis dává nějaký smysl. Ale vy obránce teda ještě, pokud nehraje Montreal. Ale já osobně fakt vůbec, jakože nedávám vůbec žádnou šanci, že by Arsenal neskončil top 4, teda v top 6, sorry. No já jako těž nedávám, ale já zase verím tomu, že Leicester je schopný preskočit u Chelsea. Já osobně si to nemyslím, ale taky dávám Chelsea až na to 6. místo. Momentálně třeba pro mě Arsenal je favorit na top 4. Mhm, na to 4. Místo je aj pro mě zatím určitě, ale Leicester kľudne. Nevidím důvod, proč ne. Keď sa im vyhnú zranenia, a bude hrať Tillemans, Madison, Vardy strelí opäť aspoň 18 gólov. A jako kádr na to maj, ale stejně víc věřím tý Chelsea. Mm. Jo, ale nemyslím si, že mají o nějak extra horší kádr, než má třeba momentálně Chelsea. No, pro mě těž nemají. Víš, jakože ty jména tam nejsou horší. Prostě Madison, ten by byl v Chelsea jako jeden z nejlepších hráčů. Nebo ale prostě Madison, tam byl i nejlepší. Madison je nejkreativnější Angličan. No, právě. A teď je otázka, jak na tom bude Vardy, pokud on dá zase těch 15-20 gólů. Tak posledné 3 roky jich dal, že minulý rok dal 18, předtím dal 20, 24, alebo koľko to bylo. A to je dost. V Chelsea, bojím se toho, či Abraham dá 20. Ty ve, kam mě se Abraham hrozně moc líbí, mně se hrozně moc líbí, já jsem si těch 15 dal. Nevím jestli 20, ale já mu na 15 věřím. Já fakt věřím tomu, že 15 tam na sebe. A ďalej? To tam bude dávat góly ještě. No to je právě ten problém, ty potřebuješ. Otázka, že jo, jestli teďka vystřelí Willian, když tam nebude Hazard. Jo, tam nevíš. Lebo jako nevíš, je prostě. Fajn, ten Mount vypadá hodně zajímavě, ten by taky klidně mohl být hodně gólovej. Uvidíme, já bych preferoval tu Chelsea zatím, ale Leicester se tam teoreticky dokáže dostat. A druhá věc, kdo dává góly v United, jo? To je další potenciál, no hej, ale tým, jako, že, přes který se můžou dostat. No právě, ale jako minulý rok to bylo fajn v tom, že OK, skončili 6, ale tam v Premier League dali 3 alebo 4 hráči nad 10, hej? United. No, dali. Pogba, Rashford, Martial, Lukaku mali nad 10, vieš? No jasný, jenomže Lukaku už v týmu není. No není, jo. Pochybu a James ani Lingard ti těch 10 gólů. Tak Lingard určitě ne, no. James má zatím 2. No, James má 2, ale nedá jich 10. A
A kdo jiný? Jako no jasné, to je to, čo som vravil, že proste chýba strelec, no ale vravím, no, že minulý roku to bolo fajn, lebo Pogba tých 10 dal, dali ich Rashford. A Pogba ich dá podľa mňa za 70, no, po toho se nebojím. No dá, presne, že ich dá. A potom je otázka, co Rashford, co Martial, mne sa zatím ani jeden nelíbí. Mm-hmm. Jo, takže uvidíme, ale United budou mít podľa mňa veľký problém v útoku, o obranu sa ani nebojím, ale ta ofenzíva se mi tam jako vůbec nelíbí. Musím říct, že mě hodně překvapuje James zatím. Pozitivně alebo negativně? Pozitivně, určitě pozitivně. Mm. Protože líbí se mi jeho práce hlavně bez míče. No tak to, že tom prostě do, jenom tom, běhá, tom byl to, dobrý, jo. To je jedna věc, ale bez míče je skvělej. A, ale je tam potřeba kreativita. Já si myslím, že pokud někoho přeskočí, tak to bude buď United nebo Chelsea Leicester. Ale osobně bych si typl, že spíš budou sedmý. Ale typl bych si na to sedmý místo. Nemyslím si, že Wolves budou lepší než oni. Mm. Než Leicester. Takže asi tolik. Vyčerpávající si myslím. Celkom hej. Máme tu niečo ešte také za... Nemáme tu už nič nachystané. Asi nie. A třetí téma tu máme, že Ashley Cole oznámil konec kariéry. Po dlouhé době přemýšlení jsem došel k závěru, že je čas pověsit kopačky na hřebík a začít psát další kapitolu. No asi o 5 let později než měl, ale lepší pozdě než vůbec. Hmm. A... No prostě, nevím, tady to není asi nějak úplně klíčový téma, on jako už dávno byl za vrcholem, jo, šel do té Ameriky, tam jsem to ještě chápal, ten návrat do Anglie, tomu jsem úplně nerozuměl, to je fakt už taky jako k ničemu. Celkově byl Lampard, víš, do týmu. No já vím, ale i tak, prostě je to takový, že nejsem úplně tohohle fanoušek, já jsem spíš fanoušek toho, že ty hráči odejdou do zahraničí a tam mi to vůbec nevadí, jo, ale že se vrací zase zpátky do té země, jo, ale určitě skvělý obránce. V Arsenálu hrál dlouho, nejslavnější část kariéry, potom nehrál v Chelsea. Je to jedna, je to jedna pekná zaujímavosť. Na trénink no, Chelsea tak si doniesol pušku. Nejakú A22, asi tak sa volá, neviem. Najsilnejšiu, najvýkonnejšiu zbraň, ktorú môžete v Anglicku zohnať bez zbrojného pasu. Nevedel, že je puška nabitá a postrelil ňou mladíka, ktorý bol v klubu na roční stáži. Skvělý, ty vole. Ale inak, ja som robil akože video o tých top zrádcom, nie? A tak. No. A tam proste bol Ashley Cole. No a hľadal som nejaké zaujímavosti o tej rivalite, ako ho nemajú radi a bla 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 bla. Uh-huh. No a tam ma zaujímalo to, že dosť po ňom dlho šli médiá, fanúšikovia, logicky. A že on vydal knižku My Defense, ktorá sa volá. A to by mohlo byť dosť zaujímavé. Lebo neviem, či si to pozeral to video, ale tam bolo... Že išli po ňom médiá, že je vlastne teplý. Aha, ne, nekúkal som, ne. Že je teplý a také veci. Aha. A on potom vydal tú knihu My Defense a to môže byť celkom zaujímavé. On tam vysvetľoval, prečo prestúpil, ako prestúpil, potom o tej kauze, hej, že ako išli po ňom, že je vraj inak orientovaný a tak. Čiže to by mohlo byť celkom zaujímavé. Inak tady ešte co máme, tak další hráči, kteří hráli jak za Arsenal, tak za Chelsea. Tak Giroud, David Luiz, Petr Čech, William Gallas. Galas vlastně byl součástí té výměny za Ashley Cole. No. Josi Benayoun, Fabregas a Nicolas Anelka. Pamätám si Galasa, on hral aj za Tottenham, aj za Arsenal, aj za Chelsea. Mm-hmm. A teraz neviem, že ktorý z týchto transferov to ako bol, či z Chelsea, alebo do Arsenalu, alebo kde, ale proste jednému klubu sa vyhrážal, že ak ho nepustia, tak si začne dávať vlastné góly, keď bude hrať. Cože? No. Kámo, tak to asi musel být z toho Tottenhamu, si myslím. Teda, říkal jsi, že hrál za Tottenham. Hej, on hrál za Tottenham a prestupoval vlastně... To muselo být, protože kdybych to bylo z Arsenal, tak si myslím, že bych to pamatoval. To je blbost, to nemůžeš říct, že jo? Ne, bylo to, keď byl v Chelsea. Že Chelsea povedala, že tvrdil, že si bude dát vlastné goly, jak ho nepredajú. To si děláš prdě. Tak to je hovor. A z Chelsea šiel, ale on to poprel, no, ale klub to... No z Chelsea šiel. Z Chelsea šel do Arsenalu. No, tak tvrdil, že keď ho nepustia alebo niečo, takže si dá vlastné góly. Tak ako tak sa im vyhrážal, vieš. Aha. Tak to je dosť crazy. No, musíš si pozrieť to video, je to fakt super, no. Na to sa fakt podívam. No, inak ešte k tomu Ashleymu, tak on byl vlastne členem toho slavného arsenalského týmu, ktorý v sezóni 2003-2004 ani jednou neprohrál a vyhráli jako jediný zlatou trofej pro vítěze Premier League. Mm. Bez jediný porážky. Bo to vlastně nikdo jiný nemá tu zlatou trofej. Ne, nikto. A Ashley byl součástí... A dost důležitou součástí. On tam měl základ. No jasný, že základ. No.
A jinak co se týče trofejí, tak 3x vyhrál Premier League, 2x s Arsenálem, 1x s Chelsea, 7x FA Cup, 3x s Arsenálem, 4x s Chelsea a vyhrál jak Ligu mistrů, tak Evropskou ligu, to už jenom v Chelsea. Takže... V dobrom období prestúpil do Chelsea. S Arsenalom zažil ten vrchol, potom Arsenal šiel už iba dole, po tej Lige majstrov, v 2006. išiel už iba dole a Chelsea práve šla aj celkom hore. Přesně, on to vychytal opäť dokonale, no. On prostě odešel v tom topu Arsenalu do topu v Chelsea, jakože fakt ideál. Ale jak koukám i na statistiky v Premier League, tak měl hodně dobrý. 384 zápasů, 15 gólů a 38 asistencí. To je podle mě dost slušný na obránce, skoro 40 asistencí. No určitě ano. To je podle mě víc než... A celková jeho podpora útoku byla famózna, víš, keď si vezmeš, tak to byl riadný blázon. A keď se na tím tak zamyslíš, tak v Premier League asi lepšího ľavého beka nenajdeš. Patrice Evra byl určitě lepší. Jediný konkurent. Ale Evra byl určitě, ten fakt ve své době jako neměl totálně konkurence. Ale prostě je to jediný hráč, který... Jo, ale hned za ním určitě Ashley. Já bych ho dal možno ještě před Evru. Já jako osobně před Evru určitě ne. Možná si pamatuješ Evru ty poslední 3 roky, kdy už nebyl takovej, ale Evra ve svém topu, to bylo neskutečné. To jsem jako neviděl takovýho levýho beka. Ale samozřejmě... On na druhou stranu, jako si to vezmeš, hej? Na druhou stranu, Cole hrál v anglické lige od 18 rokov. Evra tam přišel v 2007, 2006. Hej. Pre toho, ako sa na to pozeráš, hej. Či zahrňuješ aj nejakú dlhovekosť tej ligy a tak ďalej. Jo. Ale pokud sa podíváme, dejme tomu, na nejaký ty top sezóny, tak za mňa Evra byl ve svým topu lepší, než Ashley Cole ve svým topu. To je niečo, ako keď proste dáš Vidiča ako najlepšieho stopera za to, že mal 3 dobré sezóny, úplne top sezóny v anglické lige, alebo tam dáš proste, ja neviem, Ferdinanda. Ja osobne vyhral spíš Vidiča. No vidíš, to je ako taký ten pohľad, čo zhodnotíš, lebo Vidič mal možno ten prime oveľa lepší ako Ferdinand, ale keď si vezmeš nejakú dlhodobú výkonnosť, tak Ferdinand je úplne inde. Souhlas, to asi záleží, vždycky si musíš pred tým videem nebo pred tým hodnocením ujasniť priority, co z toho chceš dostať. Asi tak, no. A říct ty pravidla, no. Ale Ashleyho určite skvelá kariéra a myslím si, že sme mu dali veľkou časť tady v rozkecánu, takže bude mít veľkou radosť a možná si udiaľ nejakú party doma. Ale, víš, že si ešte udiaľ party? No. Balo. Bože, Mario Balotelli bude hrát za Brescia. Nováček série A získal kontroverzního útočníka jakožto volného hráče a podepsal s ním 3letý kontrakt. Mario by měl pobírat základní plat ve výši 1,5 milionu euro a ve hře bude řada dalších bonusů. No a pokud zůstanou v sérii A, tak se kontrakt má automaticky prodloužit. Je mu 29 let, minulý rok, pokud nebudeme počítat tu první půlku sezóny v Nice, kdy prostě byl totálně bez motivace a chtěl odejít už na začátku, tak druhou polovinu sezóny odehrál v Marseille 15 zápasů, z toho 12 v základu a dal 8 gólů, což si myslím, že je úplně jakože fantastický. A keď si vezme na to, že Marseille vůbec nemá útočníka v té době, no ještě vlastně ani nevím, či vůbec nějakého koupili, ale tam jediný, kdo dával góly, byl Tovan. Čiže to bolo pocelkom fajn, ale stále som sa nedozvedol, že prečo odišiel, ja som si to nenaštudoval. To nikto neví, my už sme to jednou řešili, my už sme to fakt řešili, no. No my sme to myslím v minulom rozkecane riešili, ale ako je to v pohode, Balotelli je stále zaujímavý. A víš proč odišiel vôbec do tý Brescie, proč si nevybral iný tým? Pochádza z tam, alebo niečo také, nie? No to také, ale ešte to je jedna dôležitejšia. No, povedz. Bude v jednom týmu se Zmrhalem a Alešem Matějů. Aha, tak to hej. Takže česká levá strana a Slovákom Nikolásom Špálkom. Tak, toho jsem čekal, že dodáš ty. A ten hraje co za post, nevíš? Špálek je krídelník. Taky, ty vole, že by mu z jedné strany Zmrhal, z druhý Špálek, ty vole, to by jinak střílel. By mu to tam servíroval. Tu je článok, Nikolás Špálek hodnotí svůj debut v sérii A za Brescia před dňom. Ale 100% je krídelník. Nosí sedmičku, ty kokso. Si pytle, má mít Zmrhal, ne? Ukrad Zmrhalovi, vyměňte ho. Nastoupil v základnej zostave. Jaj. A on je mladý chlapec, ten Špálek. Aha. 22 rokov má. Jaj, tak to by mohl být dobrý talent pro Slováky. A
Sergej, kde, na akom poste nastúpil? To by ma celkom zaujímalo, popravde. Ale ja mám stále ako krídelníka pravého, no ale... Či hral AM-ko hral. Proti Cagliari. Aha. No schválne pozrieme si zostavu, hej. Špalek hral akože desiatku. Dvaja Česi nehrali. Neboli ani na lavičke. No, ale ten Zmrhal tam přestoupil teďka nikdy. Aha, tak možno preto. Ten Matiuš je tam díl, no. Hral Tonali, to je ten zaujímavý stredný záložník defenzívny, ten talentovaný. Uh-huh. A Zmrhal išiel z lavičky. Jaj, tak to. A striedal možno aj toho Špaleka. Nie. No ale proste išiel hore, striedal buď Špaleka, alebo Donnarumu. Okej, okej. Okay, okay. Jinak, co se týče Balotelliho, tak tady máme pár zajímavých zajímavostí. To prečítaj. Jakoby, začnu asi tím, ne tak úplně funny. V prosinci roku 2010 získal ocenění Golden Boy pro nejlepšího hráče do 21 let hrajícího v Evropě. Ale pak tady máme další zajímavosti. Třeba, že dostal pokutu 300 000 asi euro za házení šipek na mládežnický tým. To je super toto. Nebo tyhle, pokračujeme dále. Byl zastaven policií poté, co jel ve své Maserati z 20 nebo z 25 tisíci libry na sedačce spolujezdce. Když ho policie zastavila a zeptala se ho, proč má u sebe tolik peněz, tak Balotelli odpověděl, protože jsem bohatý. Ale pokračujeme dále. Zapál si dům poté, co si hrál s ohňostrojem. V koupelke. V koupelně, takže... A potom, co to taky dobrý, tvoje. Rozešel se s přítelkyní pomocí textové zprávy ve chvíli, kdy uváděla televizní show. A ty myslíš pravda? Já nevím, tak je to tady, tak asi jo. No a tady, nabídl majiteli baru v Neapoli, že mu dá 2000 euro, zhruba 51 tisíc korun, za to, když vjede s mopedem do moře. To jsem čítal, ale či to je pravda, já úplně, taky. Ale to jsem čítal. Akože. Hej, to prej je pravda a on za to dostal i nějakou pokutu nebo něco takového. Nevím proč, ale hrozně se to řešilo a nechápal jsem jako proč. Víš, jako nechápal jsem, proč se to tak řešilo. Nevím, asi proto, protože nemůžeš s mopedem jít do mora, nebo já nevím. A jo, no to je možný, no. To je tak, jo, to je taky možný, no. Jo, tak už to dává smysl. Ještě prostě znečistuješ vodu prostě v dnešnej době. Jo, to je pravda, Vráško, no. Tak to jo. Ale ještě jednu věc, to tady není napsaný, ale si pamatuju, že já mám o Balotellim prostě jednu kapitolu v knížce, víš, toho Mourinhovi. Mm. Co on mu tam dával čoudy. A ty vole, mám tam, že Mourinho, nebo měli schůzku s Mourinhem, domluvený, jako meeting. Mhm. A Mourinho mu volá jakože ve čtvrt na dvě, nebo měli v jednu schůzku a Mourinho mu volá ve čtvrt na dvě, že kde je Balotelli. A on, že je na formulích nebo na motorkách, myslím, že na formulích. A tak Mourinho mu říká, no tak jakože má přijet, že mají tu schůzku, ne? A on, že nepřijede, že formule jsou jenom jednou ročně a schůzku může mít každý den s ním. Co to tomu zajebe. A tomu bylo 18 let. Mne sa tiež páčila tá príhoda, ako rozprával Mourinho o tom, že Mario má žltú kartu. Jo, vieš, ale to není pravdivá. Není to pravdivé? Hej, akoby Mourinho z toho hrozne prikrášil. Mám to taky v knížce, ale... Nebo řekni, jak to znáš, ti pak řeknu, jak je real. No, že proste nemôže dostať žltú kartu, blablabla. Cez spolčas mu to vravel, že nemajú ísť nejakú alternatívu tam, alebo niečo. Uh-huh. Vybehli na ihrisko a on tú žltú kartu hneď dostal. No a to právě není pravda. On ji sice dostal, ale první nedostal hlavně minutu před koncem poločasu. Dostal ji někdy mezi 20. a 30. minutou. To nevím, to jsem nehovoril, ale... No já vím, ale Mourinho to takhle řekl. On řekl, že ve 44. dostal první a ve 46. druhou. A že tam neměli žádného útočníka. První věc je, že v tom zápase byl v základu Eto, takže tam byl útočník, to už není pravda. Další věc je, že tu první žlutou dostal fakt někdy v první polovině poločasu. A tu druhou? A tu druhou až v 60. minutě, v 61. Jo, takže jako je to pravda, jenom si to trošku přibarvil. Ako možno to ani Mourinho nepribarvil, ale ty média, vieš.
Ne, on to přesně takhle řekl. Tak to jo, povedal? Takhle citovali. Mm. Jo, a já jsem to viděl, to video, kdy to říká, v jakém videu to říkám, přesně takhle doslova to řekl, jak to říkají média. Ale já si myslím, že on si to možná i nepamatoval, víš, že prostě řekl nějaký minuty a já věřím, že i v té kabině všechno to byla pravda, jenom ty minuty prostě možná si trošku přidal, aby to bylo úplně crazy, víš. Mm. Ale ono i tak je to úplně šílené, no, prostě. To je jako na tom nic nemění, jenom že to není úplně tak ultra crazy, no. No. Takže tak. A můžeme asi na další téma. Dortmund odmítl predat Sancha. Borussia Dortmund pri letos odmítla jednu velkou nabídku od superklubu za anglického záložníka Jadona Sancha. Prezradil to výkonný riaditeľ klubu Hans-Joachim Watzke. Neviem, ide mi dobrá ta čeština? Výborne, poď. Najže sa mňa prezident jedného ze superklubu ptal na možnosť přestupu Sancha, ale rovno sa mu řekl a na to zapomene a už mi nikdy nekontaktuje. Vedel, že to myslím vážne. Na svete není moc takových 19-letých hráčov s takovým potenciálem. Bol to United? Môžeme, kto to bol? To je asi jedno. Ale je to možný, že to bol United, ale co je spíš podstatný, tak má pravdu, pretože dát 12 gólů a 14 asistencí v lize za 34 zápasů, to není v 19 letech vůbec špatná bilance. A jinak momentálně v roku 2019 je Sancho druhým nejproduktivnějším Angličanem po Sterlingovi. What? To je crazy. To je dost crazy. Klub, a stal se Sancho teraz, nedávno jsem robil nějaký příspěvok. Sancho se stal nejmladším hráčem v historii Bundesligy, který dal 15 gólů. Asi tak to nějako je. A nedal 15 gólů, ale dal 12. 12 dal v minulom roku. 2018-19. No, sezóna. Jo, takhle, aha, okej. A teraz už má myslím 3. Takže dokopy dal myslím 15. Okay, a stal sa najmladším hráčom, ktorý to dosiahol. Aha. V histórii Bundesligy. Je to brutál, protože hraje z křídla, víš co, všichni tady hypujú Rashforda a tak dále, on ti volání tolik prostě nedá, že? No. A to je útočník. No. A to hraje ešte možno z pravého krídla, čo je možno ešte trochu ťažšie dávať góly. No, hraje z pravýho, no. A je pravák, hej, čiže možno je to ešte trochu ťažšie. Jo, pre neho. Ale nájdem ti tú štatistiku. Viem presne, kde som ju videl. Aha, jenom ešte bych tady doplnil, tak kromne toho má 64 vytvořených šancí. To také není ako vôbec špatné. No to určite nie je špatné. To ako ukazuje i na to, že je hodne kreatívny a má více jak 3 driblingy za zápas. Skoro 3,5 driblingu na zápas. To je taky hodně, hodně slušný. Takže já si myslím, že ten, kdo koupí Sancha, tak koupí jackpot. Reálně. Určitě. Ten bude stát nesmyslný parachy. Fakt jako nesmyslný peníze bude stát Sancho. Tu je. Já si myslím, že v Dortmundu ví, co budou si ho chtít teďka ještě podržet. Rok, dva. Ale budou to mít hrozně těžký, no. Po sezóně ho udržet i na další sezónu, ty vole, to budou mít extrémně. Po sezóně to ještě budou mít mega těžké, ale ještě je to reálné, ale jak mu vidí i třetí sezóna, už je to unreal. To už je unreal, no. Já si myslím, že už po téhle sezóně to bude unreal, no. Tu je. Pokud, ale zase záleží hodně na něm, On pokud si řekne, hele, jsem Dortmundu v pohodě. Mám 19 rokov stále. Tak. A teoreticky záleží to hodně na něm, ale pokud si Sancho řekne, že chce jít, tak ho nemá šanci udržet. A jeho bude chtít absolutně každý, tam jakože není. Hlavně Angličania se něho budou být. Ty vole, Angličani, to se zblázní, no. Prečíkám mi tu statistiku. Jadon Sancho, ktorý má 19 rokov, mal v tej dobe, keď dal ten gól a 151 dní je najmladším hráčom v histórii Bundesligy, ktorý strelil 15 bundesligových gólov a porazil tak rekord Horsta Köppela z roku 1967 o 34 dní. Čiže je to dosť tlak. Víš, co bych řekl? No. To frajer. Povedz to aj mamke. Hej, to řekni. Hej, mami, Sancho je frajer. Takže tak. A uvidíme, kam přestoupí příští rok. Já už osobně nevěřím tomu, že by další sezonu začal za Dortmund. Fakt minimálně tomu. Já už jsem si letos myslel, že někam půjde. Já jsem to vlastně hovoril, že nie, to si pamätám. No. Rok je málo. Aké Dembele, ale Dembele je Dembele, OK, ale Dembele je Dembele, De Jong je De Jong, Delikt je Delikt. Jo, prostě, víš jak. Rok není málo, reálně. Já jsem rád, že Sancho neprestúpil. Takhle, já jsem taky rád, že nepřestoupil, ale když se půjdeme, jak funguje dnešní fotbal, dnešní svět. Třeba si uvědomit prostě, v jakom klube hral Sancho prostě. Aj Dembele se podle mě možno trochu unáhlil, trochu dodzu unáhlil. Ale Dembele, jenom potřeba upozornit, že Dembele měl sice podobné čísla,
ale ani náhodou neměl takovej hype, jako má Sancho. Protože Dembele hodně ztrácel a i dost byl kritizovaný v tom Dortmundu, že hodně míčů ztrácí, že dosolova, špatný ve finální, tak dosolova, ve finální, no to, to, to ani nehovorím. Já si tam, keď jsem viděl Sancha prvýkrát a on prostě všetko se snažil zakončit, pravou, ľavou, ako je, právo, a všetko právo. Nenahral, vystrelal, úplně se snažil úplně na seba. Že to bolo... Mnohem týmovější hráč, mnohem. Tak určitě, len těch 14 asistencí je brutál, víš. A to i Dembele měl dost asistencí. Mal, ale koľko spackal. Tak, to je dost podstatný říct. Ono tyhle statistiky se ti moc neukážou, to bychom zase museli mít, zavolat obtě, ať nám pošlou konkrétní statistiky. No, no jasné. Bez toho, co je na netu najdem, tak to zase úplně není tak moc detailní, jak bychom si možná přáli. Ale i z toho dokážeme hodně vyčíst. Každopádně Sancho mega. Jo, Sancho skvělej, no. Teď tady mám jednu méně příjemnou tému. Pogbu po neproměněné penaltě rasisticky uráželi na sociálních sítích. Proto mě dal penaltu Rashford další týden. Další týden nedal penaltu Rashford. Jakoby my jsme téma rasismu tady řešili jako několikrát. Za mě bych prostě postřílil tyhle lidi. Pičově mají teď dělat, co dělám na tom světě. Prostě, když je někdo jaký pičus, boom, a máš zmizet prostě. Toto já nikdy nepochopím kritizovat za to, jako má hráč pleť. Chápu, nedal penaltu. Já jsem nechtěl, aby tu penaltu kopal, když jsem viděl, jak na tu penaltu jde, říkám, do prdele, proč tam nejde Rashford. Já jsem u Rashforda absolutně klidný, že tu penaltu dá. Sice teďka nedalo víkendu, ale to nic nemění na tom, že já jsem u Rashforda fakt klidný, když je kopa penaltu. U Pogby absolutně klidný nejsem. Ale když si vezmeš, tak kopal. Pogba prostě těch penalt poslední dobou nedal strašně vela. No, je to tak, no. Prostě to je otraz, on nedal strašně vela penalt. Právě. Už šel bez toho svého rozběhu, tím mě trochu uklidnil, ale prostě zase nedal koplý úplně hrozně tu penaltu. Mm. Jo. Takže já nechci, aby Pogba kopal penalty, není prostě hráč, který by měl kopat penalty. Když si vezmu, že jako to kope Martial, ty kokso. Souhlas. Ale já fakt nejklidnější jsem u Rashforda. To, že teďka nedal, měl smůlu, on trefil prostě tyčku, ale tu vnitřní. To byla fakt jenom smůla. Ale u Rashforda jsem absolutně klidný u těch penalty. On to kope nechytatelně prostě. No právě, on to kope fakt nechytatelně. U Pogby tam je 50% šance, že gólman vystihne stranu. No, a to není dobrý. Ale takhle, jenom bych se chtěl dostat k tomu podstatnému. To, že neproměnil penaltu, to, že ji nechce, s tím absolutně souhlasím, to, že někdo kritizuje rasisticky, tak je pičus. Prostě nikdy bych nic takového neudělal, odsuzuju každého, kdo takovýhle věci dělá. Nevím, jak s něčím takovýmhle bojovat. Já prostě reálně bych něco takového viděl, ty vole, naběhl bych tam prostě policajti, všechny bych je zavřel, ty vole, do vězení. Pičo, víš co, není to normální tohle, za mě to není normální, nemůžeš někoho urážet rasisticky za to, že nedá penaltu, ty jsou úplně vypatlaný, já to vždycky říkám, že prostě zatěvá většina lidí je úplně mimo, jsou úplně retardy a teď se mi to zase jenom dokazuje. Jo, mě prostě, hej, já vidím, jak normálně přemýšlí spousta lidí, to je úplně mimo, já úplně to nechápu vždycky. Jo, a tohle je zase další důvod, který mi to ukazuje vždycky. Hej kámo, a teď už jsem v klidu, jo, i když to nevypadá, nebo možná to nezní, ale já jsem byl tak vytočený, když jsem to viděl, já jsem chtěl nahrát video, ale to video ne, že by nám nespeněžnili, ale to video by nám ani nevydali. Ale jakože, o čem video? No o těch dementech, který byli před stadionem. Já chopím. To video by bylo totálně nevydatelné. Já jsem ho fakt chtěl nahrát, já už jsem seděl tady u mikrofonu, úplně jsem měl nervy a kámoš právě, co mi pomáhá s videem, říká, hej kámo, ser na to radši, víš co, já říkám, ok, dobré, nebudu to nahrávat. Ale fakt už jsem byl takový, že to jdu nahrát a že to nahraju, bych to měl nahraný, ani bych si nedělal scénář, že bych to nahrál hned, z patra. A jsem rád, že jsem to nevydal, by nám ještě zablokovali YouTube. Tyto. No, je to možné. Takže, máme tu i tu statistiku. Presnú, som si nevšimol až teraz, koľko tých Pogba penalt nedal. Pogba v dresu United nepremenil už 4 z 11 penalt, inak tie 4 neviem, či možno nedal v poslednom roku. Je to najhoršie úspešnosť. Minimálne 3 nedal v poslednom roku, to určite. Je to najhoršia úspešnosť zo všetkých hráčov v histórii Premier League, ktorí kopáli penaltu alespoň 10 krát. A vážne, on tie 4 alebo koľko nedal v poslednom roku. Lebo v minulej sezóne asi nedal 3 určite, alebo 2. No jasne. Čiže je to strašne veľa. Souhlasný. Takže to, že by penalty kopat neměl Pogba, na tom se shodneme, ta reakce je absolutně nepřiměřitelná, to jasné, no. Neakceptovatelná a prostě něco, co by se nemělo dít, ale pravděpodobně to nikdy nezmizí. No, to zabudni, že by to zmizlo. Takže asi tak, pojď na další, než budu se nadávat. Slavia uspěla na hrysku Klužu, alebo Kluže,
Rumunsku futbalisti Slavie zvládli zápas výsledkom 1-0, strelecky sa presadil Masopust, ve druhom polčase čelila penálte, ktorú ovšem slavistický brankár vychytal, odveta je na programe vlastne dnes. Respektíve jo, ve stredu 20. pre nás zajtra. Přesně tak. 1-0 výsledok von je myslím si dosť tlakový, jeden gól a je to úplne topka. Ale ja som to nahrával aj do Vilkovín, ten Trpišovský sa vyjadil, že bude rozhodovať asi aj šťastie, že týmy sú úplne vyrovnané a že Slavia ak chce postúpiť, tak bude musieť v tom zápase pridať. Ja som zápas nesledoval, bol som zase v robote, čiže nič, ale som rád, že vyhrali vlastne, lebo máme už iba Čechoslováci, máme iba dvoch zástupcov v Európe, Sláviu v Lige majstrov a Slovan Bratislava v Európskej lige, ktorý inak porazil PAOK doma 1-0, tiež dobrý výsledok. Čiže máme už iba dva týmy. No a bolo, asi im fandím obidvaja, no. A ešte keby prišli nejakí dobrí súperi potom do Prahy a do Bratislavy, no, to by nebolo od veci. To by nebolo, no akorát, že teďka ja mám blíž Bratislavu než Prahu, tyba. No. Z Brna. No však, ale do Bratislavy môže prísť United. A jo? Arsenal. Pravda, no. Aha. Jo, no, jakoby bolo by to zajímavý. A samozrejme v Lize mistrů sú mnohem atraktívnejší soupeři, že jo? No jasné. Tam už sa môžeš dostať úplne na iný týmy. Ja určite, ja Slávy to moc přeju. Moc navíc, o to víc im to přeju, že im odešli oba stopeři, dostali prostě těžkou ránu v tu nejméně vhodnou chvíli. No, mega těžký chvíli. No. Pokud bys tam přesto dostali, tak by to bylo famózní, oni by z toho obrovskou radost. No. Takže snad jo, uvidíme, budeme jim držet palce. A minimálně na Instagramu to určitě zmíníme, takže můžete sledovat storky. Tak. Takže tak. A jenom tady ještě info. Slávie usiluje o druhou účast v základní skupině Ligy mistrů v historii. Hlavní fázi nejprestižnější klubové soutěže si dosud zahrála jen v roce 2007. Každopádně... Já si pamatuju, že řádil Standa Vlček. Slavistický fanoušci budou vědět, kdo to je. A jeho si pamatuju, to si pamatuje, on byl prostě blázen. Každopádně Slavia má jistou skupinu Evropské ligy. Což je dobrý. Čiže opět nějaký pěkný superi můžu výjsť. Určitě. A tak ideálne bolo, keby šla Slavia do Ligy majstrov, Slovan do Európskej ligy. Jo, a Slavia ideálne třeba skončila tretí ve skupine a šla do vyřazovací části. Európskej ligy, tak. Bolo by to super. Určite. V Európskej ligy, neviem, aké sú super v Európskej ligy, ale napadne ma okamžite United a Arsenal. No jasný, inom tam je problém, že tých týmov je extrémne možný. Je tam veľa, no, je malá šanca. Ale ve vyřazovací části už je ta šance mnohem väčšia. No jasné. Ale až si idem pozrieť proste. Koho by tam teoreticky mohli dostať. Pozerám, že PSV tu hraje zápas. Celtic. No a to nie sú nejaké také týmy úplne pre nás zaujímavé. Ale tých top by som chcel pozrieť. Kto tam bude? Máme tu v prvom koši len. Určite tam bude United, určite tam bude Arsenal. Napadne ťa ešte niekto? Neviem. Nemyslím si, že tam bude niekto veľký už. Itálie možná, AC Milan tam bude, ne, vlastně ty byly vyřazeny z těch pohárů. Skupinové fáze isté Porto, Sevilla, Arsenal, United, Lazio, Rím, Mönchengladbach, Sporting. No, tam už nebude nic zajímavého. A nič. Taký ty to. Ne. To uvidíme možná vyřazovací část, víš, někdo skončí v Lize mistrů třetí. No. Ale jinak to takhle nejsou nějaké takéto kluby. Nějaké úplně tak také... dostali Chelsea, víš co? To bylo hodně zajímavý. No. Ale to sklidně by mohl padnout ten Arsenal nebo United. No, jako když to... bych radši nechtěl, aby hráli s United, že by ještě porazili. Tyba. No, ale jakože, jak by přišel United do Bratislavy, tak by to bylo celkom fajn, že? Jako do Bratislavy, jo, do Prahy radši ne. Kámo, že já když jsem viděl, co dělala Chelsea, teda Slavia s Chelsea, tak no. No, ale když ty vezmeš, jako... Ako z tých tímov jednoznačne ako najzajímavejšie by bola Sevilla, Arsenal, United alebo AS Rím. Pro mňa asi akoby Sevilla. Sevilla už som videl minulý rok. A ty nejak extra zajímavý nejsou. To bolo zajímavý díky tomu, že to bol brutálny zápas. Inak ako na Sevillu to pro mňa nie je nic extra. Co se týče Římu, to je úplne stejný. Ale co se týče Arsenalu, United, tak to už je ako hodne zajímavý. Tam. A samozrejme zase záleží, aký tam dáš hráče. Nastoupí Lacazette, Pepe, Auba.
Pokud jo, je to super. Kámo, ale pokud by tam budou lítat nějaký mladí kluci. Ale pojem ti to rovno, v Bratislava má nový stadion, to by bylo 100% plný a ta atmosféra by byla brutálna. Jo. Jakoby do Blavy určitě se pojedu podívat, pokud bude nějaký zajímavý soupeř, určitě mám v plánu se tam jít podívat, no. Takže tak. Vždycky záleží od soupeřů. Určitě, ale jako atmosféra by byla brutálna. A ten stadion je pěkný, nový, já jsem na něm těž ještě nebyl, ale... Já jsem ho viděl, ale nebyl jsem tam. No, tak asi. A ta atmosféra by byla šílená, to verím tomu. To souhlasím, no. Tak můžeme asi dál? No, můžeme. Ribéry si vybral Fiorentinu. Zásadní pro mě bylo, že mám smlouvu na 2 roky. Těším se, že budu hrát další 2 roky na vysoké úrovni. A podle italských médií si ročně vydělá 4 miliony euro. Asi 103 milionů korun. Co je ale paradoxní, tak Fiorentina skončila v minulém ročníku až na 16. místě. Tyvo, 16, jakoby. To není vůbec ideální. Mě skončili 16, to bude preklep. Myslíš? Určitě to bude preklep. Myslíš, že? Já jsem teda... To bude preklep. Fakt byli 16, kámo. Vážně? Mhm. 3 body od sestupu. A 3 body od 10. místa. OK, když se na to podíváš až takhle, tak jo, no. Fíha. Takže... Ale byli 16. To by som nepovedal, lebo mám ich tak zafixovaný okolo 9. 10. miesta. No ja taky, mám taky zafixovaný. To. Ale oni možno ten koniec už trochu dodrbali. Tak preto sú tak dole. Lebo keď si vezmeš... Určite neboli celý čas takto dole. To by som až... Ne, to ne. Ja si pamatuju, že mi je dobrý začátek. Určite boli okolo 8. 10. miesta. Aha, ale je to jedno. Souhlas, ne? Ale Ribéry, jako určitě top hráč, uvidím, jak mu vydrží zdraví. Ale já, otázka, no, jestli pro tu Fiorentinu je to dobrý. Na 2 roky ten kontrakt. Určitě. Ale dali mu hodně peněz, je starý. Nejsem úplně přesvědčený o takovýchhle přestupech, že jsou nějak extra. Já osobně bych ho radši viděl někde v Emirátech, v Americe. Nebo takhle, z pohledu Ribéryho určitě dobrý. Z pohledu klubu nejsem si úplně jistý. A je vidět, že má ještě ambice, protože mohl jít do Ameriky, měl by chill. Ale ten plat 4 miliony eur nie je nějaký velký, víš, za rok. To ne, ale... To máš nějakých 300 tisíc mesačně, keď si to ještě... Kamu je to Fiorentina, tyhle, není no, to... No, 300 tisíc mesačně, keď si to podělíš na... Že Sanchez má 400 tisíc týždenne, vieš, on má 300 tisíc mesačne. Predeliš to ešte, tak má možno tak... nejakých 80 tisíc týždenne, okay, no. Okay, okay. To nebude... Jo, ako je, není to nic šíleného, ale i tak, no. I tak. Ako na ten vek určite na 2 roky podpísať hráča je dosť. So zdravím Ribéryho. Kdyby to bol ročný kontrakt, tak říkám, že super. No. Dvouroční je to dosť na hraně. No ale... Víš, co nepovede se mu táhle sezóna a co budou? Budou mít rok, budou platit hráči, kterým bude k ničemu? No práve, vieš, a ktorý je labilný so zdravím. Tak, ale povedzme si úprimne, asi ten dvojročný kontrakt hral zásadnú rolu, prečo si vybral Fiorentinu. Určite. Lebo on to vlastne aj povedal. On sám říkal. Čiže podľa mňa mu ten dvojročný kontrakt nikto nechcel dať, respektíve Fiorentina bola jediná, ktorá mu to chcela dať. Taky si myslím, lebo... A nebo jediná v Európe, ja si myslím, že v zahraničí bude taký v pohode i tři. No jasné, vieš, nejaký v MLS, keď ti dajú kontrakt, vieš. No jasné, tam s tým problém není. Presne tak, ale kto dá 36-ročnému Ribéryho, ty vole, na 2 roky kontrakt? Vieš. To moc lidí. Keď 31 roční hráči v Chelsea nedostávajú dvojročné kontrakty. No jasne. Vieš, tak právne. To dá Ribéryho, ty kokso. Keby to bol aspoň Zlatan, alebo kto? Mhm, to už niečo iné. Ešte dokonca ani Zlatan nedostal v United kontrakt. Na 2 roky. No, proste dostal jednoročný, potom dokonca bol bez klubu kvázi celý mesiac alebo 2, až potom dostal zase kontrakt. Čiže... To rozhodlo, no. Určite. A co se týče nejakých zajímavostí, tak jednou byl vyhlášený nejlepším fotbalistou roku v Německu, nebo v německé lize, 2008. A 2013 byl dokonce fotbalista roku od UEFA. Mm-hmm. Tedy, čo nevyhrál za tu loptu. Jo, co je tady asi ještě jako podstatný, tak vyhrál Ligu mistrů, že jo? Mhm. 9x Bundesligu, 6x německý pohár, 5x německý super pohár a 1x evropský super pohár.
No je to král prostě. Je to prostě frajer. A tady ještě možná, co se moc neví, tak 2-5-2-6 z Marseille došel až do finále poháru UEFA, ale prohráli tam s Valencií ve finále. Mm. Ale to si myslím, že moc asi lidí neví, takže on teoreticky mohl mít ještě i pohár UEFA, jenom prohrál ve finále. No. Jinak. A všichni si ho pamatujeme z mistrovství světa 2-6. Vo Francii byl vyšetrován za sex s nezletiletou prostitutkou. 30. ledna 2014 byl sproštěn. To znamená, čo sproštěn? Akože... Že není vinen. Mm, chápem. Mm, já si na tu kauzu pamätám. Úplně si to pamätám. Mm. A keď si je teraz zadáš proste na Google to dievča alebo tú ženu, pamätám si doteraz na tú fotku, to bola taká blondína neskutočná a ona vraj, že mala 14 rokov alebo koľko. Jo. Ale keď si na ňu pozrieš na tú fotku, tak kámo, ona keď, vieš proste, nepovedal by si, že má 14. No jasné, ale to je proste dnešný svet, je potreba si dávať pozor. Alebo pýtať občianku. Nejdřív občanku a pak se můžete kamarádit. Asi tak, ale prostě do toho jste pamětám, že my se z toho směli, že ty vole, jakože kdo by je povedal, že máš 14 nebo 15 rokov, ty koksuk. To je v prdeli toho. I dneska fakt jako nevíš, dneska reálně nevíš, dneska prostě i do klubu prostě pustí holky, které jsou mladší a nevypadají. Dneska ty holky, které mi 14, vypadají na 18, na 20. Tyhle. Takže tohle je problém. Pokud vám nějaká holka začne říkat, že má domácí úkoly, pondělí, neberte si z klubu domů. Taká malá rada ode mě, jakože, ne, že bych vám do toho chtěl kecat, ale taky doporučení. Tak, tak. Ribéry by vám viděl povedat. Takže tak, ale můžeme se z toho poučit. Jinak je tu ještě, co tu máme, máme tu ještě zajímavost o tom jeho poranění na tváři. Prečítam to? To je také zaujímavé dosť. Keď mal 2 roky, tak pri akože autonehode preletel predným sklom a poranil si tú, vlastne tú tvár. Žiadny z pasažerov o život neprišiel, najhoršie na tom bol práve Ribéry. Jeho tvár vlastne mal až stovky stehov. No tak keď preletíš predné okno, ty vole, tak to musí byť riadne. To je masakr, no. Kamo, ve 2 letech? No práve. Vieš, to nemáš ani také tie, neviem, celý si sklenený ešte aj tak. No jasný, no. Tyve, to nemůžeš ani spadnout z postele, že jo? Víš, takové jako malinké, že máš takovou tu měkkou hlavu vzadu úplně a vím si, že proletíš oknem, ty pičo. No právě. To měl mega štěstí, měl obrovský štěstí, to přežil. Mm. Takže tak. Pod národno. Konec, všechno fajn. Konec dobrý, všechno dobré. Asi tak. Ale my ještě nekončíme, ale presto je to už teďka dobrý. Kolko? 58? 58, 8 sekund a 9. téma. Ronaldo říká, nebo respektive citujeme Ronalda, je těžké říct, jakou cenu mám dnes. Každý pořádný hráč stojí 100 milionů. Třeba Felix, to je speciální případ, ale další hráči, obránci nebo brankáři také přistupují za 70 až 80 milionů. Já s tím nesouhlasím, ale takový je zkrátka dnešní trh a taková je doba. Potom přišla otázka od novináře, kolik by stál Ronaldo dneska? A Cristiano odpověděl. Možná tak 3x nebo 4x tolik než dříve. Pořád jsem motivovaný jako první den. Chci vyhrát s Juventusem všechno, co jde. Samozřejmě hlavně Ligu mistrů. Spektakulární bude určitě také mistrovství světa v roce 2022. To je za 3 roky. Ronaldo má ambice, to se mi líbí. A... Mně se ještě páčilo, ako no. Si zastal svého krajana Felixa, že to byl speciální případ. Ako, tak, v čem byl speciální případ? V ničem. Ničem, ale prostě je to Portugalec, víš co. A on byl sám proti sobě, protože nemůže shodit prostě svýho krajana. Jakože strašně, jaké by som byl novinár, tak se spýtám, že v čom byl speciální případ? Mm-hmm. Víš, jak já si myslím, že by to odůvodnil tím, že byl ofenzivní hráč. Nebo on by řekl jenom, je to speciální talent, který za ty peníze stojí už. Víš, vždycky z toho odůvodníš nějakým způsobem, je to politika všechno jenom furt. Hej, ale jako chápeš. Víš, my si můžeme říct, co chcem, oni ne. Nebo ani my v některých případech nemůžeme být. Ale je to trošku na jiný úrovni. Ale aj tak, hej, jak je to vtipné, jako si ho zastal. Jo. Okay. Ale na druhou stranu hezký prostě. Ako hej, ale. No, dobré, vtipné. Vtipné, hezké. A tak. Asi tak. Každopádně nevím, či si všiml, Ronaldo prvý zápas na krídle. Robil jsem o tom, mám o tom aj video, ktoré vyjde na týždeň v stredu.
Ale nebude to len o tom, ale je to také akože na štýl, že čo sme sa naučili za prvé zápasy, aj tam asi je tam ACčko, je tam Ronaldo, je tam Lampard, je tam United a tak rozobraté. Okay. Čiže tam o tom budem rozprávať, ale hral z krídla. S Higuaínom. Aha. Ty pičo, Higuaín kamo v základu. Higuaín, Ronaldo a Costa. To bola ofenzívna trojica. Ja tak proste Costu chápu, ale... A chceš vedieť stred zálohy? Ja kamo, neviem. A typnu si. Ne? No. Byl tam Emre v základu? Nie. No, aspoň že tak. No tak to už som v klidu. Teď už no, ne, no nie si v klide. Typuj. Tak ja neviem. Tak kto tam bol? Bentancur tam bol asi základ. Ne? Nie. Taky ne? Tak Pjanic 100% musel hrať. Áno, Pjanic hral. No, tak ten... Malé dobré hodnotenie. Kto s ním? Asi Ramsey? Nie. Čo, kto tam McAdier hral? Áno. Ty, ježiš. A druhý? Rabiot? Nie. Tak kto tam je? Možný to není. Je ešte jeden. Nevím, kto. Behavi. Matuidi? No. A Matuidi je v pohode. Ale kamo, Kedira, ty pičo. Kamo, ten Juventus s tou střední zálohou, ty. A dokonca si ber, že Kedira nehral nejakého, akože by Pjanic hral vyššie. No. Kedira hral... Cože? Pjanic hral vyš? Nehral vyš. Nehral. A kedy... Pjanic hral šestku. Pjanic hral šestku a Kedira hral práve CM-ko. No jasný. A tak to mi je jasný, že ty vole, kdyby hral kamo Kedira šestku, tak to už by super zajel za tím starým, že by si měl ten zápal prys prodloužit dokonce. A vieš, on hral prostě Kanteho. No. A Matuidi bol Kovačič. No, Matuidi bol Kovačič. Kamo, to je vole to. Jako ta záloha Juventusu je hrozně vtipná. Ale akože potom išiel Rabiot miesto Kediru. OK, to už dává smysl. No. A celkovo... Ale on ani Rabiot není jako nic úplně extra, jo? Ale určitě jako s Kedirou to je jako prostě. Ale čítal jsem taky ten hodnotení a tu analýzu, lebo já jsem ten zápas neviděl, já jsem si len čítal analýzu a tak. Aha. A první polčas hrali celkom fajn, že držali loptu, ťukali si to pekně a tak. A druhý polčas, že byl katastrofální. Kamo s tou zálohou, to nemůže být fajn, ty vole, kdo tam jako chce tvořit? No neviem, ale ako ja som čítal hodnotenie a že prvý polčas akože bolo vidno nejaké zlepšenie hlavne v tej akože v držaní lopty. Tak to bolo napísané. No. Druhý polčas, že bol katastrofálny. Že to bolo zlé. No. Tak som to čítal. Ja nechápu, jak pod Sarim, ktorý chce hrať guardiolovský styl, tam môže byť Kedira. No neviem, ale bol tam Kedira. Ten typek není schopný normálne prihrať. Vždyť to je Fellaini jenom bez vlasu. Bez afrovlasu. No. Nechápu, absolutně nechápu, jak Kedira může hrát ve stylu Sarriho. To je pro mě totálně nepochopitelný, ale úplně ale išel dole jako první, no. No. Já hlavně nechápu, co tam dělá furt. To je první věc, který je... No, ani mě, a on podpísal novou smlouvu, myslím. To jsou fakt blázni, kámo, jsou fakt blázni. Kámo, ten Juventus má některý přestup je fakt skvělý. Ale některé věci, co dějí. Mně přijde, že oni jak kdyby si řekli, máme skvělou obranu, máme skvělý útok, zálohu nepotřebujeme, bráško, pohod a budeme hrát bez zálohy. No. Víš, jakože kreativita není potřeba, na co kreativita. A obrana byla Sandro, Bonucci, Chiellini a De Sciglio. Ten De Sciglio, tak kámo. Kámo, De Sciglio mal 3 driblingy úspěšné. Druhý najviac z celého týmu. No, De Sciglio to je hrozně ofenzivní bud, no. Kámo, já tomu Juventusu třeba vůbec nevěřím na tu Ligu mistrů. Oni tím odchodem Cancela to úplně dojebali. Kámo, tam vzali Daniela, ty vole, to je další tragéd. Já fakt nechápu ten Juventus, jako, že oni některé přestupy, které mají, tak jsou úplně mimo, ale extrémně mimo, jako. Víš, taky jako bych řekl až arsenálský styl. A jako nic proti Arsenálu, ale prostě pokud chceš vyhrát Ligu mistrů, tak je to úplně mimo. A to už je chceli Darmiana. No, to mohli prodat Alexe Sandra, mohli dát ofenzivní duo. De Sciglio vpravo a Darmian vlevo. Krajní beci. A skřídla Ronaldo v útoku Higuaín a zprava bych dal ještě Mandžukiče. Aby tam to měli dost síly ve vzduchu. Kámo, ne ten Juventus, jakože některé kroky, které dělá Juventus, to je fakt mimo. No je. A som vedavý, či to pod Sarim bude presne také, že bude opäť za Dubenec. Neviem. Vieš, lebo keď si vezmeš, máš tam Higuaína s Ronaldom, ktorí ti zaberajú jedno miesto v ofenzíve pre nejakého krídelníka. No. Ja nechápem, prečo nejdu po Kiesovi napríklad z Fiorentiny.
Ja tomu nerozumiem. Alebo po hociakom inom krídelníkovi, prečo nie idú Tykokso? Ja to nechápu. A to sa ešte špekuluje, že Tykokso chceli Lukaku a že kúpia Icardiho. No ty pičo, na čo? Ja neviem, mne niektorí ako rozhodnutí manažerů a vedení připadají tak jako úplně mimo, že nechápu, jak můžou být ve vrcholovém manažmentu. Nerozumím tomu, reálně tomu nerozumím. A může si kdo chce co říct, že tady sedíme obrazovky, blablabla, ale... A reálně by, mě by hrozně zajímalo se s těma lidma pobavit. Mě by zajímalo, co je vedlo k tomu výměně Danilo Cancelo. Mě by reálně zajímalo myšlenkový pochody těch lidí. Co je k tomu vedlo? Já si to nedovedu představit. Tahle konverzace by změnila můj život. V momentě, kdyby mi někdo vysvětlil, jak můžeš vyměnit Cancela za Danila, OK, vím, že tam byl nějaký doplatek ze strany City, ale jakým způsobem můžeš vyměnit Danila, který byl úplný tragéd v Reálu, do City teda šel, odehrál tam nějakým způsobem svoje, ale ani tam jako absolutně se neprosadil. Dobře, je to univerzál, ale potřebuješ hráče do základu, nepotřebuješ tam dalšího univerzála. Mě jako myšlenkový pochody takovýchhle věcí. A nebo že máš střed zálohy prostě furt, chci vyhrát Ligu mistrů a máš uprostřed zálohy hráče, který nejsou schopný tvořit. Hodně štěstí, bráško, no. Mě jakože, nevím, Mně přijde nejdivnější, že tam je Higuain. A další point, kámo, Higuain, ten týpek je poslední tři roky úplně mimo. A neřeknu, víš, že kdyby ho Sarri aspoň neskoušel v té Chelsea, on viděl, jak byl úplně tragický v té Chelsea, ale úplně. No, ono bude, zase bude ho tlačiť. Ako Sarri na lavičke nebol, ne? Pokiaľ viem, on má teraz ten problém s tými pľúcami. Ale to je jedno, ale on... On to rozhodoval. Ja som prekvapený, že proste on to dostal do toho Higuaina. Kamu, ja sa divím, že ešte nehral Mandžukić. Toto je fakt crazy, akože úplne crazy. No je. Ale jdem na poslední téma, předposlední. Ale ještě jenom se k tomu vrátím. Ono reálně, já jsem fakt zvědavej, jak to dopadne s Juventusem letos. Protože pokud budou hrát tímhle stylem, já absolutně nevěřím, že by vyhrál Ligu mistrů. Jakože dobře mají Ronalda, ale ten Ronaldo ti nevyhraje všechno. Prostě Ronaldo je do finální fáze, ale oni nemají křídla, nemají střední zálohu, nemají krajní beky. Juventus nemá, kromě jakoby, no ty vadí, jako reálně kromě stoperu, levýho beka, Sandro je teda top. Tak já si nedovedu představit, jakým způsobem chtějí vyhrát tu Ligu mistrů. A možná se Pavel Nedvěd teďka zlobí, ale... Stále mají jako ještě prostě 5 dní, možná někoho koupí. No a to musí prostě, já nedovedu si představit, že by ještě nikoho nekoupili, jakože... Jako středního záložníka už asi nekoupí, když teďka přivedli dva. Jenomže víš co, oni přivedou Ramseyho s Rabiotem, ani jeden z nich není vyloženě tvořivý. Oni se spolehají na Pjaniče, že jim bude tvořit. No to dává smysl, Pjaniče je ultra top. To je fantastické. Čiže oni se pro mě na to spolehají. Ale mě skoro ty krídla vytrápili, no. No jasně. To koupím Kiesu prostě, alebo z Fiorentiny. Jo, ale víš co, ty máš úplně špatný křídla a prodáš Cancela, jeden z nejlepších ofenzivních backů na světě. No právě, víš, to pomůže vyběhat tam. No to je jakože fakt extrém. A keď si to už dobré z úplně nadsázku, tak Cancelo by v pologe zahral aj krídlo. No to už je velká nadsázka. Ale hrál tam. Jo, ale hrál tam pod Allegrim, který je defenzivní. No hrál tam, ale jakože prostě, to je děs, ti rávím, prostě Chiesa z Fiorentiny, ideál, Talian, pravé krídlo, no, mladý, talentovaný, ty vole, ideš, jo, 60 mega buchneš a ide k tebe. No jasný. Je to zajímavý pro mě, je to pro mě tak trochu šok. Ale asi jdem na další téma, ať se tým moc nesekáme. V sobotním zápase mezi Manchesterem City a Tottenhamem došlo ke kontroverzní situaci. To ani se nemusíme dávat, kámo, to už je před dvou týdnů. OK, jenom můžeme se ale vyjádřit k tomu varku. Jenom bych chtěl říct, že tam jako není o čem debatovat. On to prostě byl... Nebo počkej, tohle bylo kvůli ruce, sorry, to nebyl offside. Ta ruka Sterlinga. Sterlinga to byla, nebo někoho jiného? Myslím, že to byl Laporte, nejsem si Laporte jistý. Laporte a šlo to k Sterlingovi? Asi tak to bylo, já už to nepamětám. Myslím, že to dával právě Laporte a potom se to dostalo k Jesusovi, ale nejsem si jistý, abych kecal teďka. Už je to fakt více k týden. Tohle bylo jako hodně sporný a to mi přišlo, že už bylo přistřelený nebo přistřihnutý za vlasy, ale jinak s Varkem absolutně souhlasím. Ale nejsou ty rozhodnutí určitě 100%. A třeba na Martiala byla úplně jasná penalta, jak ho tam stáhl někdo.
Víš, viděl jsi ten zápas? Nebo? Neviděl, já jsem neviděl ještě jeden zápas United Premier League. A, no jako on nic si nepřišel, ale... Ne, lebo jeden prvý víkend jsem robil, aha. Druhý víkend hovorím si, ty vole, konečně United, nebo se těším a tak. No. Zjistil jsem, že United hrají v pondělok, pondělok jsem už robil. A teraz víkend jsem zase mal dlhý týždeň, zase jsem to neviděl. Čiže já jsem United neviděl, já jsem viděl ten City Spurs jsem viděl, Bayern jsem pozeral, ale United jsem ještě ani zápas neviděl. Ja, a, jak, no. A dokonce jsem aj prípravu nepozeral vůbec, lebo jsem byl znechutený. To taky ne. Čiže já jsem reálně ještě neviděl ani zápas United a už je 27. august, zajtra 8. A já jsem neviděl zápas United. Takou dlouhou sériu jsem ještě nemal asi, aby jsem 3 zápasy neviděl, ligové. Hele, je to jako v klidu, máš ušetřený nervy. Ako hej, ale už se těším, víš. No, nemáš na co. Nemáš vůbec na co, ale jenom co bych chtěl zmínit, tak to Varko, podle mě tam udělali penaltu, která v zápase předtím byla taková jako sporná a písklý pro United. A potom tam byla právě penalta, teďka v tom posledním zápase o víkendu. Tam byla penalta na Marciala, kde jsem byl 100% jistý, že tu penaltu pískne a Varko to ani neskoumalo. Jakože to neskoumalo, reálně. To jsem úplně nechápal. On ho prostě vzal za rameno, stáhl ho dolů ten obránce a já říkám, tohle musí být penalta, to je absolutně nereálný, že by to nebyla penalta. A nebyla. A potom tam Martial prostě úplně skočil, jakože nasimulovaný, a Varko to zkoumalo. A jako penaltu nakonec nedali, ale zkoumali to. Víš, a já si říkám, what the fuck? To jsem fakt nechápal, to jako byla fakt jako jedna věc, že jsem si říkal, jak, jako, ne, jako 1+1 najednou bylo 8, víš co. Vůbec to nedávalo smysl. Takže jenom tolik, ale jinak já jsem pro Varko 100%. Jsou tam takovýhle výkyvy, budou tam takovýhle výkyvy, pořád to hodnotí lidi, ale hodně se to oseká, hodně se to zmírní a já jsem určitě pro, 100% jsem pro a nezmění to ani na tom takhle pár chyb. A těch chyb bylo jako úplný minimum. Takže tak. Máme tam ještě Kroenkeho. To jsou zase také vyjadrenia. Na oči podle mě. Tak pojď ty. Riaditeľ Arsenalu Josh Kroenke uvedol, že letný prestupové okno dokázalo, že klub je stále atraktívnym klubem, ktorý dokáže priviesť hráče veľkých men a to i bez Ligy mistru. Rekl bych, že pokud reagujete na názor verejnosti, kvôli ktorému podepíšete rekordního hráče klubu, moc daleko ako celek nedojdete, řekl riaditeľ londýnskeho klubu pro BBC Sport. Co sa týka lednového prestupového okna, budeme aktívni tam. Nákupy Arsenalu Martinelli 6 mega, Pepe 72 mega, Luis 7 mega, Salibu 27, príde až o rok, Tierney 24 mega, Dani Ceballos hosťovačka. Čiže minulo nejakých 100 mega, cca 112, 118. 130, pokud počítame i toho Salibu. Aj pokud počítame toho Salibu, no toho som nenatal práve. No jasný, ale za mňa fajn přestupy, až na toho Luise, za mňa fajn přestupy, dávaj všechny smysl. Ako určite, no ale akože nekúpiť stopera poriadného, tak to je des. Jo, jasne, no to je ako... To určite. O tom žiadna. A... Myslím si, jo, máme tady ešte otázky. No máme. OK, tak ideme ešte na otázky. Je Barca bez Messiho nepoužiteľná? Nie úplne nepoužiteľná, ale keď Messi odíde alebo raz pôjde dole s formou, tak to bude dosť cítiť. Souhlasím. 100%. Sú na ním ako hodne závislí, no. A vieš, akého hráča kúpiš miesto Messiho, vieš? To nie je len krídelník. Toho nemôžeš ho nahradiť jedným hráčom, musíš zmeniť systém, to je Andri. To proste nie je iba krídelník, ale to je tvorca hry k tomu všetkému, ty kokso. To nie je ani zakončovateľ Ronaldo. Vieš, no, zakončovateľ, práve, že práve. Proste iba tie góly, ale to je proste komplex. Tým nehovorím, že Messi je lepší ako Ronaldo, ale chápeš ma? Jo, chápu, určitě, souhlasím s tím, bude to hrozně těžký. Ako to je typologicky podobný Messi, mluvíš? Nikdo. Abo ok, typologicky ještě někoho najdeš, ale... Hazard, dobrý, ale nemá takovýhle čísla, ani takovou kvalitu. A není taký tvorca, podle mě, nikdy. Tak. Víš. No. Dybala je podobný typ. Ne, Dybala je víc útočný, no, než víš. To je kreativní. Není, podle mě, není. Jako není takovýhle hráč. Není, taký hráč, no nenájdeš, no je to des. Myslíte si, že je Zidane dobrý trenér, alebo si iba zvezol na úžasném kádru? Blaugrana, čo? Real. Co?
Čítaj tú otázku celú. Myslíte si, že je Zidane dobrý tréner, alebo sa iba zviedol na úžasnom kádri Blaugranas? Blaugranas. Dobrý? No. Blaugranas. A? Za mňa, pokud vyhrál 3x Ligu mistrů, nemôže byť špatný tréner. První vec. Nikto predtým to neudial, nikto ani potom to neudial. Nemôže byť špatný. Na druhou stranu súhlasím, že ten kádr měl dokonale... Ale jak sa zviezol na úžasnom kádri Blaugranas? Veď to je Barcelona. Ja tomu nechápem. Aha, tak to je špatne položená otázka. Ja som to jenom kopíroval. Ja som sa na tom pozastavoval, že Blaugranas. Akože, jak sa na to mohol zviesť? Tak nebo si ho spätl s Guardiolou? Neviem, každopádne tá otázka keby bola položená, ja som to jenom celý kopíroval. Pre mňa to bude akože na Real Madrid, že sa zviedol na výbornom kádri. Nebo tak, nebo jenom si také prepsal. No každopádne jenom, aby sa k tomu dostalo. Když 3x vyhraješ Ligu mistrů, nejsi špatný trenér, je to unreal, nikto predtým ani potom to neudial. Na druhou stranu ten kádr měl ho připravený od Mourinha i od Ancelottiho a reálně tam nemusel nic doplňovat. Teďka se ukáže, jestli dokáže i tu druhou část. Víš, že si umí ten kádr i sformovat. O tom, že je fantastický trenér, není potřeba pochybovat, prostě dokázal to, co nikdo, nemůže být špatný. Ale teďka je otázka, jestli je to jenom trenér, který přijde k hotovýmu, dokáže tým namotivovat. A nebo je to trenér, který dokáže ten tým i vybudovat, protože teďka v Reálu musí budovat. A je to úplně jiná situace a uvidíme. Já osobně na to zatím nemám názor, počkám si. Nemůžeme na to mít ani názor zatím. Asi tak. Takže tak. Mám tu jednu otázku jinak na Instagrame od Reálu. Můžem ti ho prečítať? Mám otázku do Rozkecana. Myslíš si, že by byl Reál úspěšnější, kdyby prešli z formace 4-3-3 na 4-3-2-1? Myslím si, že jak Hazard, tak Vinicius sú schopní si balón naviesť na stred, to je môj názor. Co si o to myslíš? 4-3-2-1? Uh-huh, ale asi Borec myslel... 4-3-3. Asi Borec myslel 4-2-3-1. Jo, takhle, aha. Ale každopádne, videl si Real v poslednom zápase? Ne, nekoukám na Real, mne to nebaví. Španielská liga úplne. Ja koukám v Lize mistrů, mi fakt španielská liga nebaví, je to hrozne pomalý. Ja som sledoval prvý zápas, hrali proti Celte. Bol som prekvapený, že fanúčkovia Reálu boli spokojní, lebo ak sú s tým spokojní, tak neviem, asi nepozerajú futbal v iných ligách. To bol otras, to bolo bez pressingu. To si mi říkal. Bez ničoho, to bol otras. Druhý zápas sme nesledovali, lebo sme robili, ale len mi brat rozprával v robote, že proste hral James. Aha. Dosť zaujímavé. Hral Isco. Z krídla. Okay. Ale ten James... To ma prekvapilo, ty kokso. Asi tak má, dáva mu šanci ešte nejakých pár dní. Chtiel ho vyskúšať, možná ho vidieť v zápase, víš? Asi, hej. Ale ja keď som pozeral tu Real, som si hovoril, že ako, OK, James chodec, nie, klasika. Mm-hmm. Ale že v tom Reále sú všetci chodci. Že ako vieš, oni... No a čo, že James nebehá? Veď tam nebehá skoro nikto. Mm-hmm. Tam presuje Benzema, ty vole. No jasný, no. Akože tam pre mňa James, že by bol úplne bez šance v tom Reáli, keď si vezmeš, aké má čísla a že by im nejako úplne nepasoval do systému. Veď vážne, veď to bolo úplne statické. No, uvidíme. Ja osobne, třeba Chamesovi vôbec neveřím, ale uvidíme. Jak říkám, je potřeba, aby to sedlo, je potřeba zjistit vôbec, jak Zidane bude hrát. A ja osobne sa na ten Reál ako párkrát podívam určite, ako Hazardovi. Ako pozri sa, ale ja som povedal, bol to shit. Ja si myslím, že sa budú koukať 100%. Ale on jde o to, že ta španielská liga fakt jako, často jako nemá tempo. A mne třeba baví víc italská, jako, reálne. Mne ta Itálie jako nikdy fakt baví víc, na Juventus teda, na jako koukať sa na Juventus, to je otřes. Ale když sa podívam třeba na Neapol, tak ty mě jako relativně baví. Jo, a som zvedavý na internet, ty sa asi taky párkrát podívam pod kontem. Ale prostě ta Premier League, jako to je bylo bezkonkurenční, no. Tam se můžeš podívat i na ty menší týmy a má to prostě úplně jiný náboj. Jako já jsem Real sledoval, budem aj tento víkend sledovat Real, ale vravím, jako první zápas, já jsem si ještě... Hele takhle, já se asi na ně podívám kvůli tomu, že o nich určitě budu chtít dělat video, takže asi se podívám víš na pár zápasů, abych trošku věděl, ale chci tomu dát pár týdnů a... Ako pozri, podle mě to bude zajímavé sledovat, pozri si nějaký zápas teraz, jako to je bez Hazarda. Pozri si na to, ale ti vravím, videl som prvý zápas. Sa možná podívam o víkendu, uvidím, aký je, neviem. Ani ja neviem ani, jak hrajú, ale vravím, prvý zápas proti Celte,
S tým boli fanúšikovia spokojní? No neviem, ja by som s tým nikdy nebol spokojný ako fanúšik ani United, ani nikoho. OK, vyhrali, no, ale bolo to bez pohybu, bez nejakých šancí, bez... No, slabota. Čiže tak. Věříte tomu, že se Tammy Abraham ještě rozestřílí nebo zvládne ten tlak, co na něj je? Tak ta otázka přišla v pátek, on o víkendu dal 2 góly, ale odpověděl bych stejně, věřím mu. A myslím si, že to, že Chelsea nemohla nakupovat, je to nejlepší, co mohli udělat, protože, nebo co si mohlo stát, protože oni by koupili jinýho útočníka, nedostal by šanci Tammy, byl by jako dvojka a teďka má šanci rok na to ukázat, že má na to být jednička a já mu věřím, že nebudou potřebovat top útočníka. Věřím tomu, že budou potřebovat dalšího útočníka místo Žiruda, aby tam byl Abraham a ještě někdo. Ale nemyslím si, že to musí být nějaká ultra topka, že to spíš bude někdo, kdo mu bude krýt záda. A nebo bude vyrovnaný partner. Ale vezmi si, že keby sa Abraham akože reálne rozostriedal. Mm-hmm. Ty vole, tak ten káder Anglická, to je real shit. A to je ti prakticky k ničemu, protože už tam máš Kane. Ja viem, ale akože, ako by bol nabitý. Jo, to je. To jedno, že je tam Kane, ale ber si tú šírku toho kádru. No jasný, ta šířka by byla brutální. Sancho, Sterling, Mount sa rozjel, Declan Rice, ty vole. Je tam toho masakr, no. Madison vlastně jako kreativní záložník teďka. Odoj, odoj. Ta Anglia vypadá jako jedna z nejvíc nabitejch, no. Minimálně, co se týká mladých talentů. No jasný, jako fakt brutálně. Ten teďka Anglia šla extrémně nahoru, je to i vidět v Lize mistrů a celkově šli, jde to jenom o to, aby se ten potenciál naplnil, ale takový potenciál, myslím si, že tahle generace tady nebyla od té, když se bavíme Gerrard, Lampard, Terry, Ferdinand, Scholes a tak dále. Nebyla tady tahle generace, až tahle si myslím, že jemu má potenciál být ještě lepší, uvidíme, jestli budou. No, no právě, ale jakože pro mě mají potenciál vážně obrovský. Určitě, taky hráči jako no. Sancho, ty kokso, Sterling, co teraz no. Dokazuje, ty vole, Sterling. Jako Sancho, Sterling, Kane a za nima prostě Madison, Declan Rice a někdo. A někdo, to je to, že někdo. Mm-hmm. Tam je stále to, že někdo. Tak no, tam ten jeden hráč chybí, no. Teoreticky si tam dokážu představit Harryho Winkse. No, to je asi jediný, který tam napadne. Asi jo, jeho si tam dokážu představit, i když to není úplně jeho pozice, on je pozice Declana Rice, ale dovedu. Ale okej, okay, dáš tam Hendersona, ty kokse, alebo koho, to jeden hráč. Okej, okay, jo, Hendo je v pohodě. Jeden hráč, okej, ktorý už nie je úplný top, ale odmaká si svoje, ťa nezabije, proste, to je v pohode. Mm-hmm. Keď tam máš kreativitu a máš tam nejakú defenzívnu stránku, tak ten jeden bojovník v strede poľa je v pohode. Ja bych tam asi dal spíš Winkse, kvôli kreativite, ale... Ale v pohode. Ale kľudne aj Henderson. Nie je to... Jo, úplne v pohode. Nie je to veľmi zle, no. A zas na druhou stranu možná spíš Henderson, kvôli tomu, že je tam spoustu mladíků. No práve, no, trochu skúsenosti. Aby tam bol nejaký mix, takže spíš asi Hendo. A stále máš ty vole z lavičky. Aliho sme nespomenuli. A jo, no tak kámo, tak to já bych hrál Aliho určitě. No vidíš. Ali Madison a za nima Declan Rice. No, ty pičo, tak to je peklo. Tak to je mazec. A furt na lavice víš, co máš tam. Máš tam Rashforda, Abrahama, Mounta. Odoja, mladého. Odoje, no fakt těch hráčů je tam brutálno. Teďka ta generace... Jako Loftus se číká. Tak, jenom Loftus a Odoj jsou zranění, ale... Ale, jako ale samozřejmě z dlouhodobého hlediska, hej. Tak. Ty vole, to je jo, velice zajímavý. To je v piči prostě. To je mazec, to je fakt jako extrém mazec. No. Mají Spurs na to, aby letos vyhráli nějakou trofej. Pokud se budeme bavit o Lize mistrů a Premier League, tak tomu nevěřím. Pokud se budeme bavit o pohárech, tak ta šance tam je vždycky, ale já FA Cup a ligový pohár nepovažuji za nějak důležitý trofej. Dnes jsem na Facebooku narazil, nevím na jaké stránky, čiže už to nemám ani pozrieť, ale vlastně byla tabulka Premier League od nějaké doby. Pamätáš si, keď som bol u teba, keď bolo to, najprv bolo UFCčko a potom bola nejaká Slavia, Liga... Jo, no. A vtedy sme niečo podávali a Tottenham prehral s nejakým Barney, alebo s kým to prehrali. Aha. A vtedy mali takú strašne zlú sériu, čiže oni boli vlastne, utočili na titul a potom sa boli radi, že skončili tretí. Jo. Oni to vlastne iba zachránili tými výsledkami v Lige majstrov sezónu, keď si vezmeš. No jasný. A oni teraz keď zrobili tabulku od nejakého toho dátumu, február alebo január, po dnešný deň, tak zistili, že Tottenham je 16. alebo 17. To je brutálno. Oni majú hroznú fazonu v tomto. V Premier League. Oni majú brutálne zlú formu. Fakt, výsledky sú hrozné. Fakt, keď si pomenieš na ten február, marec, apríl, tak oni tam toľko bodov postracali. Teraz zase, teraz prehali s kým to teraz prehali? S Newcastlom. Doma. Doma.
tak to ako sú real shit výsledky. A schválne chcem si pozrieť, či mi Fleskore načíta ich formu aj z minulej sezóny, ale to bude riadny des. A dúfam, že mi to načíta vážne. Dúfam, že to má nejakú pamäť a keď nie, tak sa ospravedlňujem. Ó, má to pamäť. Ideme, hej, v lige. Prehra, remíza, výhra. Remíza, prehra. Prehra, výhra, prehra. Výhra. Výhra, prehra, prehra. Remíza, prehra, prehra. Potom sú tri výhry a to už je ten február, o ktorom sme rozprávali. Ale presne ten zápas Burnley je 23.2. Proti Burnley. A od tohto zápasu je toto ich forma v Premier League. Prehra, prehra, remíza, prehra, prehra, výhra. Výhra, prehra, prehra, výhra, prehra. Prehra, remíza. Výhra, remíza, prehra. To je dosť shit, ty kokso. To je úlet, no. No, uvidíme, jak to bude pokračovat v téhle sezóně. No. Jako nemyslím si, že by jako byli mimo úplně, ale bude to zajímavé, jestli se dokážou nakopnout. No, no jako sériu mají dost od věci. Yes. A hej, já budu muset to letět, ale stejně už máme hoďku a půl. Takže asi to ukončíme tady. Co jste na to? Či chceš ještě na něco v rychlosti odpovědět? Dobré, můžeme, to už není nic také podstatné asi. Jo? Dobrý, tak jo, tak se mějte přesně tak, jak chcete a vidíme se v rozkecánu, nebo při rozkecánu v neděli. Tak. Čus. Nazdar.